Krásný den, opět se vám hlásí Beskydská čarodějnice. Pojďme se podívat opět znovu na prezidentské volby. Tentokrát nás čeká velmi významný duel mezi panem Babišem a panem Petrem Pavlem. Myslím si, že to tam bude jako vřít jako v kotli, tak jako mezi námi všemi, protože si všichni myslíme a předpokládáme, že to bude takový jako hodně velký boj. Ačkoliv jsem se zařekla, že už se tedy jako nebudu do toho plést a nebudu nic předvídat a předpovídat ani řešit numerologicky, nedalo mi to. Podívala jsem se konkrétněji i na trošičku malinko na horoskopy a tak nějak jsem na tom zapracovala a chci vám sdělit své poznatky spíše o tom, jaký kdo je, ať máme ještě mnohem lepší představu, koho si vybereme za prezidenta, to v prvé řadě a možná v neposlední řadě můžu zkusit nějakou prognózu nebo nějaký výklad, kdo z těch dvou pánů tedy uspěje. Moc zdravím paní Ilunu Diviš s přízněnou duši, se kterou jsme už minule typovali a hádali. Vyšlo nám to oběma stejně, že vyhraje pan Petr Pavel. Paní Ilona pracuje s kivadelkem. Já jsem to dělala jiným způsobem. Tak pojďme na to. Já jsem si udělala takové stručné poznámky, abych se tady moc jako nezakoktávala. Tak doufám, že můj projev bude plynulý. Začněme panem Petrem Pavlem. Tak mřížku momentálně nevidím žádný radix, mám tady prostě jenom nějaké svoje poznámky, které pevně doufám po sobě přečtu. Je to člověk, který, možná se budu opakovat samozřejmě, jak už jsem jako hovořila v jiném videu, který nesnese žádný odpor a nesnese žádnou kritiku. Je to člověk, který má poměrně velké ego, je to člověk ješitný, je to člověk vztahovačný, neskutečně emocionální, ale svým založením je diplomat. On umí ze všeho hezky vybruslit a je diplomatický, je mírumilovný a možná by se dalo říct, že je i trošku manipulátor. On se bude snažit být s každým za dobře. Má obrovské charisma, obrovské kouzlo osobností, co si budeme povídat, je to pěkný chlap. Takže věřím, že má nějaké jakoby i sympatie už podle toho, nejen jak vypadá, ale jak působí, jak vystupuje na veřejnosti, jakým způsobem mluví. Je tam znát ta sebekontrola a taková ta mírnost. Já jsem ho teda tím, že nesleduju politiku, nesleduju zprávy, nemám televizi, tak jsem ho neviděla v různých situacích, takže to nemůžu hodnotit tady podle toho. Ale většinou, co kde na mě skočilo, tak jsem ho neviděla se rozčilovat a pouštět ty emoce ven, ale viděla jsem dokonale uhlazeného gentlemana, který se velmi ovládá a velmi kontroluje a dává si dobrý pozor na to, co říká. Takže to je taková věc, jo, že vlastně snaží se ovládat. Myslím si, že má velkou vnitřní disciplínu, obrovskou sebekontrolu a že ačkoliv ty emoce jako uvnitř nebo takový, jakým založením on je, jsou velmi silné emoce, velmi silné vášně, obrovská citlivost na vlastní osobu. Takže klobouk dolů, protože tento člověk s tím se naučil pracovat, on s tím pracuje a vždycky se bude chovat tak, aby on z toho všeho vyšel v co nejlepším světle a aby zbytečně jakoby nevyvolával žádné konflikty, bude jako hledat ten smír, bude uhlazovat a bude přesvědčovat lidi o tom dobrém, aby to bylo vlastně z toho pozitivního, z toho dobrého světla. Je to i jeho určitá jakoby prostě persona, tak jak on chce být vnímán a tak jak on chce být vidět. Takže tohle je i svým způsobem práce nějakého prostě ega. Je tam touha po úspěchu. Je tam obrovská ctižádost, obrovské ambice. A myslím si, že jakoby potom bychom se možná divili, jaký je opravdu soukromý, ale věřím, že je to člověk, jak už jsem zmínila, hodně, hodně citlivý, hodně emotivní. Takže tam ty emoce budou proudit vrchem spodem, jako ve všech směrech.
Jo, ale myslím si, že si chrání to své, určitě by mohl být i žárlivý a majetnický vůči své rodině, vůči své ženě. Svým způsobem je to tvrdý chlap, protože on tam má tu disciplínu, má tam tu sebekontrolu, ale umí se přizpůsobit, umí vybruslit z každé situace, umí to přetočit to dobré v to pozitivní. Je tam velká vnímavost, až taková ta pronikavá vnímavost, že jakoby takový typ člověka, když se na vás podívá, tak on úplně pronikavě se, jo, protože on je štír samozřejmě, že jo, štír 1. listopadu 1961, ascendent neznám. Takže on se na vás podívá, on vám vidí až do hloubky vaší duše, ale on potom takhle si každého zrentgenuje a pak už si s tím pracuje sám. Tím, jak on navnímá a nacítí, tak pak dobře ví, kdy má co říct a kdy má mlčet a jak to může použít třeba ve svůj prospěch, anebo v prospěch všech, pro blaho všech, dejme tomu, proč ne. Jo, ale i jsou tam nějaké ty vůdčí schopnosti svým způsobem, jak jsem už jsem opakuju se diplomat, spíše i trošku konzervativnější člověk. A jakoby ta vojenská kariéra se tam dá předpokládat i z těch čísel, i z toho horoskopu. Takže působí na mě jako osobnost, která vlastně může fungovat na veřejnosti, může umět velmi dobře komunikovat, bude mít velmi dobrý a příjemný projev, nebude dělat ostudu, bude dobře působit, dobře vypadat, myslím si, že dobře ví, co říká, ale nedá se moc dobře vidět úplně dovnitř, co tam skutečně on skrývá, nebo co tam má, s čím pracuje sám pro sebe. Ale vesměs působí jako člověk, který je schopen velet nějakému většímu společenství, snažit se o nějaké mírumilovné řešení, být prostě jako v pohodě a rozhodovat se. Další věci si nechám pro sebe nebo nechci řešit, nevím, neznám ho jako člověka, nechci posuzovat. A co se týká ještě z astrologického hlediska, si myslím, že má momentálně poměrně náročné období, které se snaží ustát dobře. Je to období, které je hodně náročné na emoce a na sebekontrolu, ale očividně s tím pracuje velmi dobře. Tak se dá říct, že má velmi významné osudové období, to, co se právě teď děje, a předpovídám mu úspěch v tom, co dělá. To znamená, že i na základě toho by se dalo říct, že by se mu mohlo podařit stát se naším prezidentem. Takže takto k panu Pavlovi. Teď se podíváme na pana Babiše. Pan Babiš se narodil, on je znamení panna, narodil se 2. září 1954. Je to člověk prudce inteligentní, ale řekla bych, že velmi vypočítavý. Je to disharmonická osobnost, možná s pokřiveným charakterem. Je velice uzavřený, je tam dokonalé sebeovládání, tak jako bych u toho pana Pavla řekla, že on má jakoby vysokou citlivost, silné emoce, ale že se snaží to skrývat a umí s tím pracovat, tak u pana Babiše tam zase si nejsem jistá, jestli jaké ty emoce tam vlastně doopravdy jsou. Je tam ale obrovská taková ta jako fakt silná osobnost. Opravdu on je silná osobnost. Je tam silná vůle, je tam prostě dokonalé sebeovládání, zase opět velká uzavřenost, velká inteligence, ale je tam určitý chlad. Určitý chlad, určitá tvrdost, vypočítavost neskutečná. A i taková, jakoby řekněme, nevím, jestli mi napadá to slovo hrabivost, nevím, nějak jako prostě si něco hrabivost, něco si uzurpovat pro sebe, nevím. A ten charakter by mohl být pokřivený. Nebo něco tam prostě je, nevím co, nevím. Každopádně jemu to vychází tak, že je pod obrovským tlakem.
kdy to ale jako úplně nevypadá nějak pozitivně a nevypadá to nadějně, ale stále drží a drží a drží. Jako tisíckrát už vlastně tam to zavánělo nějakým pádem do hlubin, do propastných hlubin, ale ten člověk stále drží, jo. Což je vlastně, v tom je nějaká magie zřejmě. A ještě o to víc to poukazuje na jeho neskutečnou jako sílu té osobnosti a vyrovnanost a takovou jako něco, nějak to dělá, nevím jak. Nechci už dál prostě hodnotit a posuzovat. No, takže to mě tam úplně takový jako lehce letmým očkem mě tam něco takového skočilo. Samozřejmě nezapomeňte mě všichni skritizovat za to, že fandím tomu či onomu, že podporuji jednoho či druhého, že nic z toho, co jsem řekla, není pravda, protože vy dobře víte, že ten je takový a takový a takový a ten je makový a makový a makový a samozřejmě nezapomeňte oběma pánům nasypat na hlavy kyble tuny hnoje, úplně klidně, v pohodě. Ovšem já nic takového jako dělat nechci, nehodlám a nebudu. Já jsem se tady vyjádřila k tomu, že jsem si lehce porovnala jejich osobnosti a to ještě opravdu velmi lehce, velmi vytrženě z kontextu. Neznám ani ascendenty a dál hlouběji do toho nehodlám zasahovat. Stále mě vychází, že vyhraje jako prezident, že vyhraje Petr Pavel. Uvidíme, můžu se mýlit. Necháme se překvapit a ať je to Petr nebo Pavel, nebo Pavel nebo Babiš, je mi to srdečně jedno, protože mám na to svůj názor, který vám úplně asi neřeknu. Mějte se moc krásně a hlavně, ať všechno dopadne tak, jak má, aby to bylo dobré, aby to bylo přínosem pro nás všechny.